Dobrý den, mé jméno je Štěpán Šperka a jsem realitním makléřem společnosti Remax. Právě se nacházíme ve Vyškově u sídla naší společnosti, kde bych vám představil jednoho ze spolumajitelů společnosti Remax. Dobrý den, jmenuji se Pavel Třetinský, jsem spolumajitelem realitní kanceláře Remax Attractive ve Vyškově. Jak jste si všimli, rozšiřujeme naše nové prostory. Jedním z nových prostorů si od nás pronajala společnost Alme Masáže a teď vás do nich zvu. Dobrý den, jmenuji se Alena Kubáčková. Prosím, dovolte mi, abych představila naši Alme provozovnu. Jsme provozovna, která se zabývá dlouhodobými chronickými problémy, zdravotními problémy. Jsou to metody, které vychází z lidového léčitelství. Já sama jsem studovala tradiční čínskou medicínu a ve své praxi používám tepelné zábaly, masáže, ať už je to kvaša, moxa nebo baňkování. Jsou to všechno metody, jak pomoci člověku při dlouhodobých problémech, zdravotních problémech. Prosím, dovolte mi, abych předala slovo další kolegyni. Dobrý den, jmenuji se Lenka Tomanová, mám vystudovanou střední školu sportovní a rekondiční masér, nabízím klasické a sportovní masáže a baňkování. Zdravím vás, jmenuji se Nikola Polachová. Po získání osvědčení z akreditací jsem se začala věnovat masážím a svou masérskou praxi nadále rozšiřuji na certifikovaných kurzech. Díky tomu vám můžu nabídnout kvalifikovanou masáž klasickou, doplněnou baňkami, lávovými kameny. A také provádím indickou masáž hlavy a aplikuji kinesiotaping, který vlastně prodlužuje účinek masáže a ulevuje od bolesti například šíje, beder nebo tenisový loket, rameno. Dobrý den, jmenuji se Lenka Jelínková a mou specializací je metamorfní technika. Je to metoda, která se zabývá rozpouštěním citových a emocionálních bloků z prenatálního období. Masírované části jsou chodidla, ruce a hlava. Dále provádím relaxační masáže zad, šíje a horních končetin. Přijďte si k nám odpočinout. Provozovna Alme masáží vám kromě masáží nabízí také poradenství a víkendové pobyty. Všechny informace budou umístěny na našich webových stránkách, které jsou www.masáze.alme.vyskov. Jsou tam také i uvedeny kontakty na jednotlivé masérky a věřím, že při svých zdravotních problémech k nám najdete cestu.